Ale takže výměna vzduchového filtru Fabie 3, triková Fabie 2.19 výroba, jo. Tady ze zhora vlastně uvolníš jednu hadičku, uvolníš tady z toho úchytu. Tady tu hadičku, tady dole odsud jediný úchyt, tady šroub, jo, vymontuješ, jo. A tady si to stáhneš kleštěma, vyndáš to tady z té koncovky a tady si to stáhneš kleštěma a vytáhneš to nahoru. Jo, tím pádem to máš celý uvolněný a takhle si to vyndáš. Jo. No. A potom už si rozmontuješ. Tak, potom tady, když to otočíš, tak tady máš 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 šroubů. Ty vyšroubuješ, otevřeš a šup, tady je vzduchový filtr. No, to je celý.